Tak a tady to bude jedna z krásných lokalit na Šoltě, na té venkovní straně, to znamená jižní. Už v jiném videu jsem říkal, že je to zhruba 30 km úžasného potápického terénu, naprosto neprozkoumaného, kde jsme my za první dva roky našli zhruba 30 opravdu výborných prvotřídních lokalit, mezi nimi v těch 30 je jistě 20 jeskyní, různých komínů, různých prolejzaček, kaňonů a tak dále. Zkrátka terén opravdu výborný. Navíc z naší báze v Mylnej to není nějak extrémně daleko, je to mezi 20 minutama a zhruba 1,5 hodinou jízdy na velké lodi, takže příjemný výlet v oblasti, kde potkáváte lodi opravdu jenom zřídka, potápěče nikdy. Tak a tohleto už jsme teda ve velké jeskyni, všimli jste si na krásně porostlé stěně, kterých jsou tam všude okolo spousty, se zanoříte do 17 metrů pod takovou borovicí a ohromným vchodem, který má průměr zhruba 10 metrů, plujete dovnitř. To samo o sobě není až tak kor zajímavý, je to teda hezká veliká jeskyně, vede zhruba 30 metrů daleko, ale má takovej jednu zvláštnost, zhruba po 15 metrech, tedy asi tak v polovině, nahoru vede několik komínů, z nichž jeden, ten největší, je vlastně 17 metrů dlouhý a vede až na hladinu, vidíte tady, takového jezírka, do suché jeskyně, nad hlavama máte tyhle ty brčka krápníkový i krápníky, celý je to politý tou sintrovou polevou, opravdu moc hezký. Ale samozřejmě není to pro ty, kdo mají potíže s ušima, protože kdyby se vám nepodařilo znovu teda profouknout, zanořit se 17 metrů dolů, vyplavat do hlavního domu jeskyně a teprve odtud vyplavat na moře, tak to by byl teda průser. Ale není to nikterak nebezpečný, je to standardní lokalita, na kterou se nepotřebujete vyvazovat ani mít žádný speciální jeskyňářský výcvik, jenom prostě být trošku vypotápěný a mít zkušenosti s trimem, abyste nerozvířili sediment, který se samozřejmě usazí všude, když v této jeskyni to není nějak extrémní. Tady jsou zase fotky z jiný tý průrvy. No tohle přesně je to, co byste dělat neměli, tudíž vyndávat automatiku z pusy tam, kde nevidíte ven, protože v té kapse vzduchový může být samozřejmě cokoliv. Tady už teda potápěči vyplouvají zase tou obrovskou dírou, vidíte, že to je jeskyně opravdu velikánská. Vyplouvají ven, kolem je nádherně porostlá, v této zátoce je dalších asi 6 jeskyní, až do hloubky kolem 40 metrů. Další letadlo je taková nejbezpečnější s maximální hloubkou ponoru 20 metrů a tudíž se hodí skutečně pro každýho. Tady ještě takový vzduchový zrcadla, který jsme si tam nafoukali a už jsme venku z jeskyně a ponor se pokračuje potom dál po té stěně až k lodi, která kotví na konci zátoky.